Na Doubravce 1. května bylo veselo. Program celého dne byl velmi náročný i pro dospělé. Jako doprovodný program byla zde ukázka šermířů. Dalším bodem programu bylo předvedení aerobiku dětí od těch nejmenších až po ty trochu starší. Na Doubravce je dneska fůra lidí. Co se tady 1. května děje? Dnes již 10. ročníkem se pořádá sportovní den na hradě Doubravka. Jaký jsou tady vlastně všechny sporty? Tak dnes tady je program především pro děti, kteří zajišťují skauti. Jsou tady disciplíny, kde plní ty děti úkoly a pokud je splní, tak dostanou nějakou odměnu. A další atrakce jsou tady, že je tady pro děti skákací hra, je tady trampolína, máme tady vystoupení skupiny aerobiku Karly Urbanové, vystupují nám dnes tady rytířská skupina z Domu dětí a mládeže. Ještě je tady běh na Doubravku, ten za chvilku začne. Ano, to je vlastně ten základní nebo ten hlavní program pro ty běžce. Start je v Teplicích, v Lázních Beethoven a běžci běží něco přes 4 kilometry a postupně musí vystoupat až na vrchol Doubravky, kde tady na nádvoří je cíl tohoto běžeckého závodu. Máte představu o tom, kolik lidí poběží? Poslední informaci, co mám, která byla vlastně těsně před startem, je to 100 běžců. V 1 hodinu odpoledne u Lázní Beethoven byl odstartován běh na Doubravku v délce zhruba 4 kilometrů. Je s podivem, že celou trasu dokázali ti nejrychlejší zdolat za méně než 20 minut. Jaká byla cesta? Těžký to bylo, docela ty schody. Hned jsem se jako zadechal, ale potom jsem to doběhnul, jsem to 4 kilometry a dobrý to bylo. Tohle to je vlastně celá trasa do kopce. Nebyla pro vás příliš těžká? No na mě jo, teda já moc kopce nemusím, já radši, že je to zvlněný a ne pořád do kopce, no. I když teda jako nebylo to od začátku úplně do kopce, byly tam nějaký seběhy, ale ty schody, to jako, to bylo nejhorší asi, no. Dneska jste vyhrála, v jaký kategorii? No celkově a 35 plus ženy. Tak gratulujeme, jak se vám běželo? No ze začátku paráda, i ty schody jsem vyběhla strašně lehce. A až tady ke konci se tuhly nohy už, ale jinak perfektní. Díky počasí se vydařila super akce a jsou připraveny další, takže vyšlápnutí na Doubravku se všem vyplatí i příště.